Ahoj, vítám u mého druhého videjka. On dá se říct ze prvního, to v uvozovkách první byl takový pilotní, se dá říct. Jsem teď na mém ostrůvku. Mohli bychom se vydat hrát, ne? Nedá se vám to? A předem se mluvám za kvalitu. Bude nic moc. Za to já nemůžu. Co to bylo? Ještě musím trochu pohrát nastavení. Pojď se na nastavení. A nebudu s tím vrtat. Ještě by to dopadlo špatně. OK. Proč jsem to udělal? No. Vlastně blbý, čemu divit. Takže. Možná něco mám trochu tohoto. A plácem to tam. Surfuju prostě. Pojď. Nahoru. Tak tam pláceme, podstavíme náš ostrůvek. Nestratíme ani jednu kostičku. Že by to byla samozřejmě škoda. Když pravda je, není to jako na klasickém Skyblocku. Tu si to můžu dokoupit v shopu. Ale prachy se tu vydělávají docela složitě. Není to ten dobrý starý Minecraft. Nebudu mluvit jako debil. Takže se do toho dáme. Samozřejmě to prvně podstavíme. A chtěl bych točit let's play ze hry Shakes and Fidget. Mám tam pár účtů. Level 155. Asi 2. Potom ještě nějaký lamky na světě 15. Jo, 15. A to je asi všechno, no. Začali jsme na prostě od znova, hráli bychom jako borci. Doufám, že se dá na ty moje videjka dívat. A klidně napište komentář. Byl by se raději za kladný, než za záporný. Co dál by se mohl říct? Tady jsem takový vytrénovaný v mluvení jako třeba Minecrafták. Nebo Pedro. Ještě rád se dělám na Pedra. Tak. Mám kompl úplně na nic. Ale co? Snad budu mít lepší. Ježíšek možná donese. Já teď asi dokončím tu nudnou část. A potom se vrátím. Ne, kašli na to, budem hrát normálně. Pedro nás otravuje. Pedroš, ne, je to fake, je to fake. My ho známe, je to můj bratránek. Cože brzo dostane pan, ale vlastně tu není. Nepřijmu to. Budu tě ignorovat, točím. Tak, postavím si takovou platformu. OK. Tak. To by bylo. Spáme nahoru. Svěděl prsty, tu vodu nechávám. Pak bych jsem ještě mohl natočit videjko z Coolcraftu, o kterém furt mluvím. Jak by jsem chtěl v aréně lidi. Prvním jsem se znovu sehnat věci, protože nějaký bug, nebo nevím co to bylo, mě všechny smazalo. Trochu mě to naštvalo. Pak jsem ještě hned dostal ban za kopání dír 1x1. No, ale je to dobrý server. Určitě jaký z něho něco natočím.
Co dál by se měl říct? Překvapilo mě, že video 4 minuty 1 gigabyte. Jsem vůbec nečekal. No. Co jsme ještě mohli tak řešit? Mohli bychom si postavit ten cobblestone generátor. Z koblu. No to jsme cheateři, co? Ale kobl. Fuj. To jsou laky. Ale to není serverem, to je komplem. Takže tady dáme. Potom. Tady dáme. Tak. Základní forma. Je to z kopu. Jsme mohli ještě v jednom klesku níž, co? Ne, nemohli. Jsem to vyřešil. OK. To zaděláme. Už počítám. Musíme rozbít, protože tam bude voda. Pedrošku, neotravuj mě. Já vím, kdo seš. Vím, že seš fake. Jsem mu dal ban. Ta fejkoství. Ne. Fuj. Hume. Uju do serveru. Tak si seberem. Ještě necháme ležet. A mohli bychom si to postavit už konečně. Takže sem kráme vodu. Tou lávu. Vodu. Sem kráme lávu. Tady by se na ně vytvořit. Ano. Povedlo se mě to. Otravuju mě furt. Jsem celebrita, točím video. Snad už dneska dám to do popisu videjko. Tu IP adresu tohoto serveru. Pokusím se. A já jsem hlava dubová. Já se znám. Takže o cože ne? O co se na to nespomenu? No, určitě se na to nespomenu. Jakože takový trik, který jsem někoho viděl, už je jako. Je to Atia, ne, to není on. Tak si uděláme mocný. Už jsme zatrhnout kamery. To jsme přeskočili tu dobu dřevěnou rovnou. Tak to jsme hodně dobří. Ukážeme si, jak to funguje. Ještě odkopete, seberete honem. To je 5, máme jich 5, 6, 7, 8. Ne, on se zhořel. No, tak tady budu kopat. A v příštím díle bychom si mohli to trochu nakopu a mohli bychom si postavit farmičku. Tak já se s vámi loučím, čau.